Dobrý večer, tady je tvoje mama a vítejte u právě Somsa zosrsa momentů. Jebat. Huawei vyrába mobilné telefony, které se predávají aj na Slovensku. Od apríla 2018 se predává rad 5, respektive od novembra 2018 Mate 20 Zosersa Pro. Od mája 2019 Quickscope. Kolik to stálo? 5 euro. Minecraft Shi Marcus Person He Tia De Gong Shi Mo Cheng 718 Kaifa De Ying Shu Zho Shi Minecraft Yi Yi Zhi Xi Ying Shang Jing Kie 500 000 euro Kie Xiong Shai Jing He Go Yi San Ren He Dong Quickscope De Nen Li Er Bian De Liung Xin. Nejsme podpisová akce, ale festival plných zážitků a MLG. YouTubering je speciálním programem, atmosférou, reprák a emocemi. Nic z toho ale ve frontě na podpis nebo SodaStream merch rozhodně neprožiješ. Zkus to jinak, protože YouTubering není autogramiáda, ale SodaStream 69. Premiové díly pro scéna se objeví již 69. ledna na obrazovkách TV Markíza. První hostitelé nás přivítají v Chánově. Další týden pokračujeme v Solitario kraji. A pak? Poté nás čeká kraj brněnský. Emoji prostřeno se tento týden také vrací na televizní obrazovky. Patrik Vrbos, známý najmatit umělců na jménom Rytmus, počátku však používal jméno Tajek Metaforor. Je slovenský rapér, který na hiphopové scéně působí od roku 1999. Už vo velmi mladém věku se stal Čau, já jsem Erik a já jsem Čeněk a právě jsou se zasral, jo. Jo, jenom skop, jo, dolí to z party, jo, party, Vira Brothers, nový party, jo, party, já mám rád party, jo. Well boys, we did it. Televízia Markíza. Televízia Markíza, aby jsme vám zajistili lepší uživatelský komfort a přizpůsobili naše služby vašim potřebám, ukládáte ve Markíze na vašem počítači, tablete alebo smartphone soubory. Video archiv Markíza, pozírejte si. Since making the first mobile call in the UK on the 1st of January 1985, Vodafone has grown into an international business and one of the most valuable brands in the world. We have mobile operations in 24 countries, partner with mobile networks in 42 more, and provide fixed broadband in 90 markets.